zastoupení inženýr Jaromír Šipa ze společnosti RLC. Jeho přednáška je si názor UCD pre metropolitné sítě. A kdyby jsme to chceli zhrnout jednou větou, je to o tom, jak ušetřit vlna vo vašich sítích. Já ji vám upozorním, Jakuba Liska, keď se chystá preč. Následuje se přednáška, bude tvoje. Dobrý. Dobrý den. Doufám, že jsem nevyděsil, že tady hodně lidí odchází. Tak prosím, protože jsme se pokryli nějak posunout do přestávky, takže vlastně je to takový jednotnou stop. Já jsem si připravil takový technický přehled ohledně jednotlivých VDR technologií pro metropolitní sítě, když musím říct, že z hlediska definice, co je to metropolitní sítě, tak se to hodně rozchází. Protože třeba ve státech, co jsem se díval, tak třeba pro DVDM sítě rozsahu metropolitní znamená, že dosah je nějakých 5-6 km. Jo, to znamená, to je metropolitní sítě DVDM. Takže tady se samozřejmě bude pohybovat na daleko menších hodnotách. Z hlediska kapacit optických vláken máme několik možností, jak vlastně lépe využít, kromě toho, že tam dáme jenom optický transceiver a použijeme dvě vlákna. Takže první vlastně vždycky snaha je ušetřit aspoň jedno vlákno a přijít ze dvou vláken na jedno vlákno. Zase k tomu jsou několik možností. Já se tady snažím nastínit ty jednotlivé možnosti, jaké k tomu máme. Takže pokud použijeme MIDI transceiver, takže vlastně MIDI transceiver spočívá v tom, že ve vnitřním transceiveru máme vlastně de facto výjimku. A máme pár transceiverů, přičem vždycky vysílá a přijímá na jedné vlnové délce. Takže typické vlnové délky je 1310, 1550 nanometrů, nebo 1270, 1330, nebo 1490 a 1550 nanometrů. Takže zhruba máme výběr těchto vlnových délek. Výhoda toho je, že to je vlastně velice jednoduché řešení. Musíme si vždycky pamatovat, že máme proti sobě ty dva transfery, takže máme pár, musíme myslet to, že jedna strana je vždycky vysílací a proti tomu musím odpovídající lambdu mít na druhé straně. Má to jeden konektor, buď to má většinou LCčko, nebo to má i SCčko. Narazil jsem na nějakých třeba fórech, nebo tak, když to třeba někomu nefunguje, zjistí s hrůzou, že na té trase jeden transfer přijímá, druhý ne. Tak to, a pokud ten signál přijímaný, který je na další vlnové délce, tak je slabý, tak tam máte na trase někde ohyby. To je takové základní pravidlo, že pokud útlum na trase, kde mám další vlnovou délku, tak je větší, to znamená, že mám problém s ohybama nebo nějaké mikroohyby nebo tlak na vlákna a podobně. Tohle je jednoduché řešení, já můžu aplikovat také v tom, že vlastně já ten filtr použiji jako externí, to znamená, vezmu transceivery třeba 1310, 1550, použiju externí filtr a tím pádem se dostanu vlastně taky jakoby na BIDy, ale použiju to jako externí součástku. Další zajímavá věc, a to je optický cirkulátor. Já nevím, znáte tuhle součástku, můžete se přihlásit, kdo ji zná. Je to velice zajímavá součástka, je to součástka, která pracuje na stejné vlnové délce a umí rozlišit vlastně směr šíření toho optického signálu. To znamená vlastně, ona, když vysíláte do toho cirkulátoru, tak vám to pošle do vlákna a to, co vlákna vlastně přijímá, tak vám pošle na druhý port. Takže velice jednoduše, když se takhle zapojí podle, jak to mám tady podle obrázku, tak já si vlastně na stejné vlnové délce propojím a transceivery s tím, že místo dvou vláken používám jedno vlákno. Takže úplně elegantně takhle přejdu a můžu si uvolnit druhé vlákno třeba pro další použití. Tohle lze velice dobře nasadit v okamžiku, když mám nějakou stávající technologii a ty transceivery chci zahodit. Nechci přijít rovnou na nějaký VDM-ko, CVDM-ko a podobně, takže mám starý zaladěný transceivery, starou trasu, takže já se takhle uhnu. A druhá aplikace, kterou mám tady zmíněnou, že vlastně tímhle způsobem já velice elegantně můžu udělat BIDy 40-gigabitové nebo 100-gigabitové. To znamená, že máte propoje v rámci třeba páteře nebo v rámci třeba nějaký data
call center, nebo potřebujete připojit zákazníka, potřebujete mu nabídnout 40 giga nebo 100 giga a máte problém s vláknama, tak vlastně i po použití obyčejného 40 gigového nebo 100 gigového transceiveru pomocí těle cirkulátorů můžete to schodit na jedno vlákno. Jo. Ten musí se použít teda takzvané, jak to říkám, wideband cirkulátory, to ne úplně běžné, ale musí být širokopásmové, protože ten transceiver 40G nebo 100G standardně používá 4 vlnové délky, takže on má 4 lambdy v sobě, je tam vlastně jednoduchý VD multiplex přímo v tom transceiveru a vy vlastně ten cirkulátor musí být širokopásmové a vezmete 4 vlnové délky. Z hlediska nasazení toho cirkulátoru je tady jediný trochu problém. Musíte si ohlídat kvalitu konektorů po té trase, protože samozřejmě si uvědomte, že jakmile máte hned na vstupu nějaký velký odráz, máte tam špatný konektor, špinavý a podobně, tak vlastně máte lidi na stejné vlnové délce, takže vlastně ten vysílač, co vysílá, tak se mu hned odrazí od toho konektoru a dostanete to hned na přijímače, protože to je stejná vlnová délka, tak vám to vlastně de facto zničí ten vzdálenější signál. To znamená, doporučujeme vždycky používat ABC konektory úhlové, nebo si minimálně zkontrolovat a vyčistit stávající trasu. Takže to je jediný takovýhle zádrhel, který tam je. Dále vlastně, když se vrátíme trochu u toho vedenka, když použiju dvě vlákna, tak vlastně já můžu použít klasickou technologii a použiju vlastně standardní vlnové multiplex 1300x1550 a vlastně takto to prokřížím proti sobě. Zase vezmu třeba 13-desítkový běžný transceiver, který používá 10-kilometrový, jsou tam fabriky od lasery, to znamená, jestli není laděný ten transceiver, plus minus nějaká vlnová délka, k tomu přihodíte běžný nějaký zrkadlo 1550, zase to můžete takhle mixovat. Můžete mixovat i různé tam možné technologie, 1 giga, 10 giga a tak dále, nebo fiber channel a podobně, jako jednoduchá záležitost. Pokud potřebujeme ještě větší kapacitu, tak pokročíme dále a použijeme vlastně další systémy CVD nebo DVDM. Tady máme klasické možnosti, to znamená standardní systém používá dvě vlákna, to znamená multiplexer, demultiplexer a z druhé strany zase obráceně. Já to můžu přejít na jedno vlákno, to znamená já můžu jet tak, že vlastně třeba mezi sousedníma vlnovými délkama jeden směr, druhý směr. Kapacitu přenosu mám samozřejmě tady v tomhle případě poloviční, ale použiju zase ušetřím jedno vlákno, takže jedu klasickým způsobem to CVDNko nebo DVDNko. Takže když se podívám na to spektrum toho celého optického vlákna, pro CVDN systémy tady máme vlastně 18 vlnových délek po 20 nanometrech. Já si můžu samozřejmě vybírat nějaké skupiny pomocí nějakých pásmových filtrů, to můžu nějak začít dělit a postupně spojovat. Takže třeba jedno z takových možných řešení je takové, že já si vezmu pásmovým filtrem, oddělím horní 8 lambda, co nám tady můžu provozovat třeba 8 desítek, nebo nějaký mix 4 CVDNka plus plnohodnotné DVDNko a spodní pásmo, široko pásmo 13 desítku si nechám zase na tu 40 nebo 100, protože v této pásma se tady pohybují vlastně ty vysokorychlostní transceivery, takže já vlastně tady to nebudu dál dělit, ale nechám to spojené to pásmo a můžu tam v budoucnu nasadit 40 giga nebo 100 giga vlastně na tom vlákně. Takže když se podíváme, jak by to vypadalo standardně, tak třeba když mám tady mám nějaký to CVDNko 8 kanál plus 13 desítka vedena, když potřebuji standardně použít 40 nebo 100, tak já vlastně to zapojím přes ten 13 desítkový port a standardně použiju dvě vlákna. A jak jsem se zmiňoval předchozím toho řešení ohledně cirkulátoru, pokud potřebuji jenom jedno vlákno, tak já zase můžu tu 40 nebo 100 sloučit cirkulátorem do jednoho vlákna, zařadit do 13 desítky a v tom případě mám tady řešení CVDNko plus desítka nebo stovka pouze po jednom vlákně. Když to pojedu v jednom vláknově, tak standardně vezmu dva transceivery po jednu vlnovou délku proti sobě, protože transceiver vždycky je naladěný na jednu vlnovou délku, kde ten vysíláč, ale přijímač je širokopásmový, takže on přijímá to, co mu pošlete z druhé strany jako energii, nemá tam žádný filtr v sobě, takže vlastně vy mu můžete jakoby předvodit jinou cizí vlnovou délku zpětného směru, takže vlastně máte tam k dispozici
tak co zkapacitnit, a tak vlastně já, když použiju kombinaci CVD plus širokopásmového cirkulátoru, tentokrát pro 1550 mm, tak já vlastně pomocí toho cirkulátoru to sloučím a teď jedu CVD, ale obousměrně po jedné vlnové délce v každém směru. To znamená, já mám k dispozici skutečně po jednom vlákně skutečně 8 přenosových kanálů s tím, že každý kanál vysílá 1610 po obou směrech a tady mám rozložené moc demo, moc demo zase na druhou stranu. Takže pokud je potřeba, tak vlastně zase to můžu de facto pomocí cirkulátoru zdvojnásobit tu kapacitu a pořád jsem na jednom vlákně. Z hlediska osazování umíme to dávat i do nějakých takovýchhle krabiček, tohle je třeba kazeta Uberzuner systému Vianos, kde vlastně zákaznicky tam můžeme dát nějaké kombinace cirkulátorů, vlnový délek a podobně, kdy tohle umíme takhle namixovat. Takže těhle kazet třeba do jednoho učka se vám vejde 12. Takové řešení můžete se podívat i u nás na stánku. Tam máme nějaké, jsou prezentované ty kazety, vysokou stupnu kazety. Je to 144 LCček v jednom účku. Když se podíváme tady konkrétně, třeba tak tady je právě ta aplikace, kdy mám ten pásmový filtr 1310, 1550 širokopásmový, mám tady stovku přes cirkulátor a tady si připoju vlastně tu 1550 pod CVD, takže to je přesně ta kombinace jednovlákové řešení, jak jsem o tom mluvil, tady je to přesně rozkresleno, jak to zapojit, nebo jak by to vevnitř zapojeno. Tak, když se podíváme na DVD systém, to znamená, když nám nestačí ani těch nějakých 8 kanálů CVD, nebo 8 plus nějaká 40, 8 plus 100, nebo jakou kombinaci si budu přát, tak DVD systém se pohybujeme standardně v C pásmu. To znamená, to je vlastně tenhle ten úsek, takže z celého pásma od nějakých 1260 do nějakých 1620 nanometrů celého spektra toho vlákna využíváme relativně jenom malý kousek. Proč to tak je? Ten DVD systém je založen na to, že existují optické zesilovače, které zesilují všechny kanály najednou analogově. To znamená vlastně, ale ty zesilovače zase nevýhoda, že pracují relativně úzké pásmu. Takže vlastně tady proto funguje ten vlnový multiplex úzký DNS, DVD vlastně v tom klasickém C-bandu. On existuje ještě v L-bandu, ale ta cena je zhruba 4-5násobná, dostupnost součástek je velice malá, takže prakticky všichni dodavatelé DVD se pohybují pouze v C-pásmu, protože L-pásmo znamená, že to vlastně celé zdvojnásobíte, ale za výrazně vyšší peníze. Takže jak se to pohybuje, takový systém DVD se pohybuje tak, že máme nějaké časí systému, známáme nějaké optické transponéry, to znamená, oni vám přijímají nějakou vlnovou délku klientskou, třeba multimod, single mod, nějaký jednoduchý, přiklápí nám to na danou vlnovou délku, jde tady multiplexer, jde to do zesilovače, jsou tady kompenzace disperzer, zvlášť pokračuju na jednu na delší vzdálenosti, takže kompenzuju chromatickou disperzi a takhle vlastně to funguje dvouvláknově. A lze to udělat i jednovláknově. To znamená, že umíme to udělat to DVD postavit jednovláknově, když potřebujete ušetřit, nebo máte jenom jedno vlákno. Když potřebujete tohle konkrétně jako takové schémátko celého systému DVD-kové. Samozřejmě, když potřebuji ušetřit nebo potřebuji to zjednodušit, tak začnu z toho něco vypouštět. Takže když nepotřebuju transpodéry, tak ty transíly vlastně dám do těch switchů, přímo do těch routerů a dám tam ty DVD-kové transíly rovnou. To znamená, že ušetřím velkou část peněz na těch transpodérech, ale samozřejmě se mi trochu zesložitní, mám trochu horší management, protože nemám takový dohled, musím to vždycky dohledovat v rámci switch, nebo prostě router a podobně, ale ušetřím. V okamžiku, když ta vzdálenost bude kratší, to znamená po tom městě, to budou nějaké do nějakých prostě 40-50 km, tak třeba se mi stane, že vlastně, když se spočítám, tak nepotřebuju jednak kompenzaci disperze, protože použiju třeba 80 km transceiver, který nepotřebuje do těch 80 km kompenzovat disperze, takže odpadnou mi disperze. No a když mám ještě kratší třeba vzdálenost na úrovni 40 km, tak vlastně mi de facto zjistím, že mi vypadnou i ty EDF a zesilovače. A pak to celé vlastně de facto zase skončí na tom, že vlastně to bude úplně stejně vypadat jako to CVD-nko, až na to, že klasické DVD-nko má k dispozici třeba 40 kanálů v 100 GHz spacingu, nebo máme až 80 kanálů
v tom 50 kresuje Spacey Muse. Já můžu kombinovat CD-em a DVD-em mezi sebou. To znamená, že když mám tady, když se podíváme na jak vypadá spektrum, tak vidím tady ty dva CD-em kanály. To znamená, mám tady 1531 a 1551. Pod tím máte vlastně spektrum, jak vypadá 40 kanál DVD-em. Takže vidíte, že částečně se to překrývá, ale částečně to dojde do té mezery. To znamená v okamžiku, když já tyhle dva kanály nebo ještě sousední vynechám v tom CVDNku, tak já můžu kombinovat plnohodnotné DVD vůči CVD na krajích. A nebo, když jsem nejdřív stavil CVD jako klasiku, tak do toho chci později zasunout a zkapacitnit to na DVD, tak zase tady mám. V 1531 se vidím, že tady vlastně mezi těmi kraji se mi vejde prakticky bez možnosti zhruba 9 kanálů, prakticky tam se dá používat 8 kanálů. Tady to celé začíná, takže já nemůžu používat celé spektrum tady. A tady pro 1551 mám k dispozici 17, takže používám standardně 16 DVD-kových kanálů ve 100 GHz, nebo opět dvojnásobek, když mám spektrum 50 GHz. Takže jak to vypadá naposled potom? Takže když mám standardní multiplexer CVD, tak doporučujeme vždycky 1550, 1530 si nechávejte až na konec, protože tady v tomhle pásmu vy můžete v budoucí upgradenout to o DVD a znovu zkapacitnit znovu při další kanály. To znamená, na těch 1550 můžete běžně přidat minimálně 16 kanálů, nebo 32, když ještě pojedete v hustém spektru, anebo na 1530 můžete dát 8 kanálů nebo 16. A uvědomte si, že vlastně v rámci DVD na každém kanále dneska technologicky můžete jet běžně 100 GB. To znamená, jak ve stavu 100 GB spektru, mám tady 16x 100 GB kapacitu, anebo 32x 100 GB v rámci jednoho portu CVDM. To znamená, vlastně tady mám zase další možnosti do budoucna, jakým způsobem můžu vlastně to rozšiřovat a zkapacitňovat a pořád dostávám třeba na jednom nebo dvou vláknech. Tohle byl takový rychlý přehled technologií. Samozřejmě je to vždycky otázka toho konkrétní aplikace, konkrétních nasazení vhodných požadavků. Znamená, samozřejmě pokud jsou to jednoduché případy, tak tam je to úplně jednoduché vlastně bod. Pokud je to nějaký složitější struktura, tak je doporučujeme, když tak se na nás můžete klidně obrátit. Tady je uvedená moje e-mailová adresa, takže pokud by někdo potřeboval poradit nebo s nějakými materiály, návodnou systém podobně, není problém, rádi to děláme, běžně to děláme. Takže děkuji za pozornost. A... taková jedna otázka, taková pálená metá 100 gigabit přenosu s využitím takové kombinace technologií. Jaká je v současné době dosažitelná vzdálenost při point-to-point aplikace a kam si myslíte, že toho může dojít fyzikálně? Tak a z hlediska, tam je to dané, když to nezesilujou, tak mám standardní transceiver, dneska mi hodí 40 km, když mám lepší vlákno, lepší útum. To znamená, to je standardní R4 v krásném 1310 km. Pokud bych na DVD-enku, můžu se dostat u některých transceiverů nějakých 80 km bez zesilovače, ale pak tam je to, už používám DVD-enku a tam už vlastně se použijou standardní zesilovače, takže tam potom mám z hlediska bez toho, aniž bych musel udělat rychlý krk, tak jsem na úrovni, řekněme, 1500-2000 km bez toho, že bych to musel zregenerovat, jo? Takže jako Česko je na to pořád ještě jako relativně malá země. Tak to je báječná zpráva. Tak poprosím o potlesk za prezentaci. Teď se poněkud netradičně prdu sám.